Všichni jsme nedávno prošli mimořádnou situací a skokově zavedli online výuku. S podporou Grow with Google vznikla série krátkých videonávodů. Inspiraci v ní našli správci ICT, ředitelé, učitelé, studenti i rodiče. Podpořili jsme stovky škol, zavedli služby Google a kompletní G Suite pro vzdělávání. Pojďte se s námi nyní inspirovat, jak to, co jsme se v online období naučili, můžeme využívat v běžné výuce i v životě školy. Ahoj, já jsem Matěj a jsem studentem Gymnázia Brno-Vídeňská. Moje škola je jednou z těch, které zavedly G Suite pro vzdělávání a rád se s vámi podělím o moje postřehy. Jednou z nejdůležitějších dovedností v dnešní době je organizace času. Když si správně rozvrhneš, kdy se budeš učit do školy, zůstane ti čas i na tvé další rozvojové aktivity. To znamená, že potřebuješ najít čas, kdy se ti učí nejlépe. Já třeba nemám rád vstávání brzo ráno, proto dělám úkoly až kolem oběda. Když ti nějaký úkol nejde, klidně ho přeskoč a vrať se k němu později. Na plánování času ti doporučuji aplikaci Google Kalendář. Přehledně tam vidíš vše, co tě dnes čeká. S organizací času souvisí taky prioritizace. Představ si situace, kdy máš strašně moc úkolů. Kterým začneš? Náhodně? Od nejtěžšího? No, to je vlastně na tobě. Vždycky si ale dávej pozor na to, aby si úkol odevzdal včas. Při online výuce si dávej pozor na to, že nedělat nic není řešení. Jednou se do té školy přece vrátíš a to učivo po tobě chtít budou. Máš ale možnost zaměřit se na to, co tě baví. Baví tě biologie? Matika? Poptej se svého učitele, v čem se můžeš zlepšit. Výhodou online výuky je to, že když jsi doma nemocný, můžeš se učit zároveň se spolužáky, kteří jsou ve škole. A potom toho na tebe nebude hodně. A třeba najdeš i svou vnitřní motivaci a chuť se zlepšit. Myslíš si, že je online výuka bezpečná? Já si myslím, že jo, protože na platformách jako Google Classroom pracují ti nejlepší programátoři. S bezpečností při online výuce taky souvisí i chování na internetu. Tam bys neměl dávat nic, co nechceš, aby bylo vidět třeba za 10 let. Protože co na internet jednou dáš, to už tam navždy zůstane. Pokud si s něčím nevíš rady, zeptej se třeba svého učitele informatiky nebo doma rodičů. Určitě ti rádi pomůžou. Škola ale není jenom o vzdělávání, je taky o kontaktu s ostatními spolužáky. A právě díky G Suite aplikacím můžeš bezpečně komunikovat na dálku. Nebojte se toho, pojďte do online výuky. Grow with Google vám s tím pomůže. Více informací o vzdělávání na dálku najdete na webu growwithgoogle.cz/proškoly.